Regionální muzeum v Litomyšli připravilo na podzim roku 2022 první z chystané série výstav fotografií Miroslava Škrdly. Jako učitele, zájemce o historii a člena několika občanských spolků ho znal v Litomyšli kdekdo. Ti ostatní se s panem Škrdlou setkali zcela určitě právě díky jeho soustavné snaze o fotografické zachycení veškerého dění v Litomyšli v průběhu několika desítek let. Fotografie jsou z období konce 50. let, kdy vlastně Miroslav Škrdla se přistěhoval do Litomyšle s manželkou a začal fotit. Nejstarší fotografie jsou z roku 56 a končíme rokem 69. Z těch fotografií, které tady můžete vidět, jsou to fotografie z různých školních akcí, jelikož byl učitelem na první základní devítileté škole tady v Litomyšli. Pak jsou tady fotografie i z okupace, z různých průvodů, svátků, 1. máju. Ta sbírka je výjimečná v tom, že pan Škrdla vlastně ten chodil s fotoaparátem pořád, takže tady jsou zdokumentovány v Litomyšli díky němu akce, výstavy, různé závody, život v Litomyšli, když se něco bouralo, když se něco stavilo, vlastně cokoliv se v Litomyšli dělo, tak to všechno je díky němu zdokumentovaný a málo který město, jestli vůbec nějaký v Čechách, jako takovouhle sbírku fotografií, která dokumentuje období od konce 50. let vlastně až, dá se říct, do jeho smrti, kdy on nepustil ten fotoaparát z ruky, má. Takže ty fotografie jsou zhruba asi do roku 2015 u nás ve sbírce. Ty předměty, které tady můžete vidět, tak jsou to všechno předměty vlastně z doby, ze které jsou i fotografie, které můžete vidět na výstavě. Skleničky a sklo, které byly vystaveny na autorské výstavě Alojze Meteláka v muzeu tady v Litomyšli. Pak tady můžete vidět talíř z firmy Keralit, která tady sídlí v Litomyšli vlastně dodnes. Je tady taky židle z Vertexu, která byla navržena v roce 69 a dodnes ji můžete vidět třeba v tramvajích modelu T3. Součástí výstavy je taky doprovodný program, který je zaměřený na to, že vlastně návštěvníci, kteří přijdou na výstavu, tak můžou si vzít formulář a v případě, že někoho na těch fotografiích poznají, tak do tady toho formuláře nám vyplnějí nějakou identifikaci o ty osobě a tím nám pomůžou vlastně s katalogizací a se zpracováním těch fotografií, protože ne všechny ty lidi na těch fotografiích my známe a nám to pomůže vlastně při práci zase muzejnický při zpracování ty pozůstalosti po Miroslavovi Škrdlovi.